dobrodružný muzikál s oblíbenými románovými postavami mušketýrů. To je představení Muž se železnou maskou, které se v roce 2019 vrátilo na program divadla Broadway. Samozřejmě, kdo zná ten příběh, ví, že to je pokračování třech mušketýrů, takový volný pokračování. Všichni čtyři mušketýři s D'Artagnanem, což teda teď zrovna dneska hraju já. Mám dva syny, jeden je zlej a jeden je hodný. A zbytek je na fanoušcích nebo na divácích, ať se přijdou podívat, jak to dopadne. A víš co? Budeme mít spolu dítě. Ne, dvě děti. Jo, zkusím. Tak já v tomto představení hraju Cecil, což je milenka Portose, jednoho z mušketýrů, kterýho myslím dneska hraje zrovna Václav Fidra, nebo se alternuje s Vaškem Svobodou. A na co se můžete těšit? No, když budu mluvit ohledně sebe, tak vlastně já jsem ve všech těch vtipných scénách, na kterých se diváci hodně nasmějou, ale někdy tam jsou i takové ty ponure, ale tam já nejsem. Takže jenom ty vtipné, tam jsem já. Vy chlípníku, vy pořád myslíte jenom na jedno. Olek Deša, někdy i na dvě. Tak určitě bych, jak můj kostým napovídá, bych nalákal diváky na spoustu humoru. Je v tom představení legrace, takže občas si maminka, tatínek, dědeček, strejda zapláče, ale pozor, pak se právě na scéně objeví i Michal Kavalčík v roli Šaška, pak je tam dále velmi vtipnej Pepa Vojtek z Kabátu, o kterém je známo, že vždycky zpívá krásně a přesně, takže spousta humoru i v romantickém muzikálu vás čeká a myslím, že diváci se mají na co těšit. Já tady hraju roli Raula a jak už je v mém případě tady v divadle Broadway zvykem, umírám v tomto představení jako ve většině jiných představení. V Mýdlovém Prici neumírám, tam jsem homosexuál, ale tady umírám, ale potom se ještě zjevím, takže se tady objevuji skrz celé představení. Vstupenky na muzikál Muž se železnou maskou si lidé mohou rezervovat online na stránkách divadla Broadway. Představení bude k vidění až do konce letošního roku.